Vážené a milé přítelkyně, vážení a milí přátelé, jsem Rudolf Červenka, vítám vás u těchto kratičkých hovorů R. A rovnou začnu tím, že mnozí z vás víte, že jsem zhruba před 6 týdny napsal otevřený dopis novému panu prezidentovi. Tehdy jsme hádali, jestli odpoví anebo ne, a samozřejmě se nejedná o to, že by odpovídal on osobně, ale jeho úředníci. A po těch 6 týdnech vidím, že ty úředníky si vybral špatně, anebo že si kdosi vybral špatně pana prezidenta, to snad ne. Nikdo mi zatím neodpověděl. K tomu se vrátíme příště. Teď bych vám chtěl i v souvislosti s tím a v návaznosti na to, co jsem teď řekl, sdělit, že opravdu nikdo zhora nám nepomůže, že postarat se musíme sami. A teď myslím, ne každý sám, ale postarat se o sebe vzájemně. Jak mnozí víte, vydávám knížky a vymyslel jsem teď nově takovou věc, že ty knížky by mohly být nikoliv jenom knihy. Ono jenom knihy se ani nedá říct, protože kniha může být naším průvodcem. Je výborné, když člověk může porovnat svůj život s životem těch, kteří jsou v té knize. Přináší to mnoho zajímavého, dobrého, dokonce i veselého. A navíc ale ty knihy, které vám ukážu, tak jsou drobné umělecké předměty a jako takové zkrášlí váš domov a taky se časem bude zvyšovat jejich cena, protože ty knihy vycházejí ve velmi omezeném nákladu 800 výtisků. Každý výtisk je očíslovaný, čili nebude jich nikdy víc. A jsou ty knihy už teď hledané sběrateli, i když zatím jsme vydali pouze první z nich. A ta první je takhle krásně provedený Stříbrný vítr Fráni Šrámka, se kterým můžeme zapřemýšlet o svém mládí, o mládí těch, kteří jsou mladí v těchto dobách, a můžeme se zamyslet nad tím, kam jsme se od toho mládí dostali. Zda jsme tam, kde jsme chtěli být. Je to krásná kniha, na obálce je Preisslerův obraz Adam a Eva, stránky jsou na speciálním papíru Munken, který nežloutne a je krásně bílý a hladší, takže to je první z nich. No a pak se můžu zmínit o knize, která je z jiné edice, ale taky vypadá moc pěkně. Tahle je opravdu spíš pro rozveselení a odvedení se od denních problémů. Je to Pinocchio italského autora Carlo Collodiho a je ta kniha půvabně ilustrovaná italským kreslířem. Knihy této edice DCCC jsou, jak už jsem řekl, vydány v omezeném nákladu 800 výtisků a jako umělecké předměty stojí 800 korun. Pokud ale dnes odpoledne v 17:30 přijdete do kavárny Art and Café v pasáži České národní banky v Praze na Příkopech, tak tam tato kniha bude k mání za pouhé 400 koruny, čili poloviční cenu. A pokud si pro ní přijdete do naší redakce Věčné ulici 23, kdykoliv, ale na čase se musíte domluvit na e-mailové adrese prodej
@leda.cz, tak tam bude stát, dostanete ji do ruky za 500 korun. Dá se očekávat, aspoň nám to takhle radí sběratelé knih, že asi po 2 letech od vydání budou ty knihy stát zhruba 2x. A znamená to, protože my jich vydáme v příštím roce a čtvrt, vydáme celkem 30 takových titulů, průměrně 2 měsíčně, tak to znamená, že když do toho investujete 1000 korun během těch 15 příštích měsíců, tak dostanete za svých 15 000 korun knihy, které po krátké době, dejme tomu po těch 2 letech od vydání, budou mít cenu téměř 50 000 korun. Jako druhý svazek vydáme opět ve speciální úpravě Čapkovy Hovory s T.G. Masarykem. Těšme se a taky se trochu radujme. Děkuju, mějte se moc hezky.